úhelníky, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si zadání úkolu. Vidím, že si jich je tady víc. Dědeček potřeboval natřít plot kolem zahrady. Kolik metrů plotu bylo potřeba natřít? To je Ačko a B. Dědeček již natřel 100 metrů plotu. Kolik metrů ještě musí natřít? Tak, podívám se na obrázek. Jedeček bydlí v tomto domě. Toto je jeho zahrada oplocená a má krásný tvar. 40, 40, 40, 40, 40 metrů měří všechny její strany. Vypadá to jako čtverec. On to také čtverec bude, protože toto jsou určitě pravé úhly. No a já to na ten čtverec změním. Opravdu pojmenuji vrcholy, pojmenuji strany. Tak, a jdeme na výpočet. Obvod čtverce. Jednoduché, sečtu všechny jeho strany. A plus B plus C plus D. Dosadím ty strany. Je čtyřikrát opisovat 40 metrů. No, komu by se to chtělo? Tak jo, 40 metrů plus. 40 metrů. Já, já vás slyším, že bych to mohl udělat jednodušeji. 40 metrů. No, tak mě poraďte. Jak? Ano, už jsem říkal. Čtyřikrát opisují to stejné. Tak, kolik pak to je? No, čtyřikrát 4, 4 je 16 a 0 k tomu. 160. 160 metrů. Kdo byste to takhle nedokázal ještě vypočítat? Tak to vypočítejte. 40 plus 40 je 80, plus 40 je 120, plus 40 je 160. Takže to byl ten úkol A, a mě tady to zabralo hodně místa, takže odpověď psát nebudu, kolik metrů plotu bylo potřeba natřít. No, bylo potřeba natřít 160 metrů plotu. A kam napíšu to B? Sem. Tak dědeček již natřel 100 metrů plotu. Takže kdyby natíral tady odtud, tak by natřel tuhle tu část. Tady se asi změním barvu, aby to bylo lépe vidět. Tak ještě jednou. Tady to je 40, potom ještě 40, to je 80, no a do stovky ještě chybí 20, tak to by bylo asi takhle do poloviny. Tohle měl všechno natřené, nebo na to měl, na tom, jo, to už měl natřené. A kolik mu ještě zbývá? Tak tahle ta, no. Už to vidíte, už to říkáte. Tady zbývá ještě 20 a tady 40, takže vy už říkáte 60, ale to je odhad. To není žádný pořádný výpočet. Tak, jak to vypočítáme? No, jednoduše. Od celého obvodu zahrady, čili 160 metrů, odečtu to, co už dědeček natřel. Minus 100 metrů. A to se rovná, vejde se mi to tam, 60 metrů. Tak, odpověď k B. -ku. Kolik metrů ještě musí natřít? Dědeček ještě musí natřít 60 metrů. Podíváme se na řešení. No, už víte, proč jsem se tady vyhýbal tomuhle místu, abych se na to řešení potom mohl podívat. Tak. Tohle jsme vypočítali správně a toto jsme vypočítali také správně. Tak bezvadný. Něco podobného vymyslíte třeba sami. Zkuste to.